Představte si, že jste pilot, letíte ve svém letounu nad Bermudským trojúhelníkem, náhle spadnete, ocitnete se v paralelní realitě, kde potkáte Nikolaje Teslu a ten vám dá baťoch a zbraň a řekne běž zabíjet hajzly. Tak v kostce by se dal popsat příběh Dark Void, nové hry, kterou jsme viděli na E3 a která kromě propriet jakéhosi steampunku využívá starý dobrý raketový jetpack, jako ho možná někteří znáte z filmu Rocketeer. Petře, o čem ta hra hlavně je? Pro mě ta hra je o tom, že se pohybuju v prostředí, který mě jakoby neomezuje, že jo? Tady je čas, kdy to vypadá jako Gears of War, jako střílečka. Já pak vyjdu někam na útes, vnesu se tím raketovým pohonem do vzduchu. Tam si zachytím prolítávající UFO, já z něho vyhodím toho UFOna, teďka ovládám ten lítající talíř a střílím jako ve střílečce někoho jiného. S tím talířem pak přistanu, mezičase ještě porazím nějakého odporného bosáka a zase je to hopsačka chvilku, zase je to střílečka a všechno to jde, aniž by mě něco zastavovalo, aniž bych musel někam skákat. Je to pro mě prostě nepřetržitý hraní a to je to, co mě na tom nejvíc zaujalo. Teď se právě díváme na ten vertikální pohyb, kdy využíváte jetpack k tomu, abyste se dostali výš. A během toho, co se na to budete dívat, je to takové dost sebevysvětlující, tak si řekněme něco o úžasných animacích, které tam jsou po smrti vlastně každého nepřítele. Proč i když se vám to povede? A vlastně jako vždycky skoro, tak ten hrdina udělá jakoby fatality, že mu třeba tomu robotovi rozmlátí hlavu tou svojí puškou, nebo ho nějak skopne, nebo ho schodí. Teď, když vyskakuje s tím jetpackem nahoru na ty jednotlivá patříčka, vidíte, teď letí dolů, tak musíte dokonce používat nějaké speciální ovládání, abyste se udrželi správně na tom útesu. Mimochodem je k tomu taková veselá historka, že producent téhle hry je horolezec a v rámci propagace celého titulu se několikrát kamsi pověsil za ruku, aby dokázal, že skutečně tohle to jde, jo, že ty postoje jsou možné. A teď se dostáváme k poslední věci a nejdelší části té hry, kterou tady máme ve videu, o které před chvílí mluvil Petr, a to sice kradení UFA, létajícího talíře. Já, abych teda pravdu řekl, vrátím se ještě spíš k té předchozí části, kde on tam lezl po tom útesu. To je další věc, která mě zaujala, ale vizuálně, poněvadž ty stojíš na rovině a najednou se vyhoupneš na ten útes a ta perspektiva se jakoby přepne a ty máš chvilku pocit, jakoby jsi šel pořád rovně, že jo? Ale v momentě, kdy skočíš nahoru a toho panáka zhodíš dolů, tak si uvědomíš, že prostě pod tebou je hlubina a najednou třeba aspoň já jsem dostal jakoby trošku strach z toho, že spadnu, což je hrozně krásný pocit. Takový nejistoty a furt se to mění, nikdy si nemůžeš být jistý. Já jakožto horoleze samozřejmě strach jsem neměl, nebo jako nebál jsem si, říkal jsem si, to je bomba, jo, má tam ty prsty, dobře zatíná ty svaly, jo, super cool, tuhle hru si zahraju. Ale dokazuje vlastně to, o čem jsme mluvili již v jiném videu, že se objevuje ten vertikální pohyb, že asi bude hrát prostě větší roli do budoucnosti. A pořád vám to takhle opakujeme z toho důvodu, abyste na to nezapomněli, protože to opravdu asi toho bude víc a víc a víc a Dark Void je takovým velmi dobrým příkladem, jak se to všechno dá skvěle využívat. Nejsme si zatím jistí, kolik vozidel dohromady budete ve hře moci používat. Doufám, že to bude trošku víc než jenom tady tohle UFO. A na konec našeho preview bychom vás rádi pozvali i na rozhovor, který najdete v jiné části DVDčka.